Opakování učiva, Strana jedna, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Doplňte číselnou řadu. Doplníme první číselnou řadu. Před devítkou, mezi devítkou a sedmičkou a za sedmičkou něco chybí. Ale nejdřív je devítka, poté je sedmička, větší číslo je před menším. Čili řada bude od zhora dolů se stupně. Takže tady musí být větší číslo. 10, aby to mohlo jít dolů. 9 mezi devítkou a sedmičkou je 8, 7 a ještě menší je 6. Zkusíme další. 5, 8. Tak to bude do kopce, to bude vzestupně. Takže tady bude nižší číslo 4, 5 a jdeme dál. 6, 7. 8. Asi to budeme mít dobře. A ještě jedno zkusíme. 6, 3. Větší číslo, menší číslo. Takže budeme ubírat 6, 5, 4, 3, 2. No, schválně. Zkontrolujeme. Máme to dobře. No a to ostatní. To už zvládnete sami.